Ahoj lidi, já jsem Mit a jak vidíte, vybral jsem si Shadow Teenu. Ty tmavé barvy mi prostě sedí líp. Abyste otevřeli styl na Teenu, tak musíte mít splněné TNT na Trial Challenge. Potřebujete jich mít 18 ze 20. A potom, až tohle budete mít hotovo, tak přejdete tady do Agents, otevřete si Teenu a budete si moc vybrat mezi Shadow Teenou a Ghost Teenou. Zvolíte si tu, která se vám líbí víc a dostanete úkol zničit dva dropboxy pomocí exploziv. Jestli nevíte, co jsou dropboxy, tak jsou to poštovní schránky. Když si vyberete Shadow Teenu, musíte zničit schránky od Ghostů a pokud si vyberete Ghost Teenu, tak naopak. Na tuhle challenge doporučuji jít Team Rumble a padnout Frenzy Farm, protože jsou tady obě ty schránky. Takže vemte dynamit, C4-ky, granáty anebo RPGčko a rozbijte dvě nepřátelské schránky a budete mít hotovo. Mám pro vás nachystané i gameplay video tady s Shadow Teenou. Podařilo se mi dát 10 killů, ale ze začátku v tom videu ani pořádně nemluvím a mám celkově dost špatnou náladu, protože se mi při natáčení vůbec nedařilo a bylo to takové celé divné, tak snad mi to jednou odpustíte, že nemám úplně nejlepší náladu ve videu. Děkuju vám všem, že koukáte na videa a těším se na vás u příštího videa, kde už určitě bude lepší nálada. Tak jo, jdeme zkusit dát Victory Royale s novou Teenou. Bait it. Ha. RPGčko do heavy sniperky kombíčko. Nice. Tohle si vezmu a shield potion tady nechám, I guess. Už tam nikdo nebyl. A ok, tak tam teda někdo je. Spletl jsem se. What? Kam zmizla zase? What? Kouzelník tenhle týpek. To je normální kouzelník. Já nechápu, kam mohla odejít, jo, tam z té situace. Neskutečná borka. Tyjo, tam má věci zase. Já si asi nechám to taktikálku. I když nevím, jaký tam byl AR-ko, jestli neměl lepší AR-ko. Přímě si teďka nepamatuju. OK, boys, OK, OK. Týpek mě pušoval, dostal snipe. Ach jo, to je funny. Přebiju si všechno, najdu mrtvolu z toho týpka, nenechám se snipenout a chilluju. O! Oh. Ale bude otrava ještě. Jo, takhle. Já mám přebyto tu taktikálku, ach jo, tady bych dostal dobrou ránu. Uvidím, jaký má aim s AR-kem. OK. OK, dobrý, máš dobrý aim, chápu. Přijde mi, že Midasové vždycky skočí do jedna jedničky s tím, s heavy sniperkou po každý.
Jsou strašně podobní v tomhle. Božíčku, tak tohle nečekal týpeček, tohle nečekal. Snad tam dole něco bude dobrýho ještě pro mě. Oup. Nic tu není. Božičku. Zajímavý play. Takhle na mě vyběhnout, ale naštěstí jsme tentokrát byli my ti, kteří přežili tenhle sebevražedný plán. Oho, i slurpfish, ok, to si dám. Jsme na to možná líp, než jsme byli. Bylo tady ještě něco? AR-ko určitě má lepší, že jo? Máš skara, no jasně. Tyjo, tak tam měla teďka podle mě štěstí. Byl skoro hit tohle. Předvídatelná. Slečna. Necháme ji healnout. Musím launchovat do zóny, já tohle nemám HPčka. Aby měl launchovat taky, bych řekl. Kam pak mi utíkáš? Ach, už mě nebaví. Já furt někam padám a ten týpek furt jenom někam utíká. A jsme mrtví, protože jenom utíká celou fucking dobu. Ok, nejsme mrtví. Tohle ještě můžu stihnout, snad. Poslední týpeček. Ok, launchuje, to je dobrý, to je hodně dobrý pro nás. Ježišmarja, to je Creative Warrior tohle. Tolik nesmyslného stavění, co jsme viděli. Ježišmarja. Týpek to vzdal. Se divím.
To se divím, že to vzdal. Přitom, kdyby střílel zpátky, tak si myslím, že mě dá tady. Začal mě spamovat.